Zhrnuto a podtrženo, Bajbidlák 19. února 2024. Přátelé, v neděli proběhla poslední koordinační schůzka organizátorů dnešního zemědělského protestu, na které se všichni už jen shodli, že je vše připraveno, zařízeno a nahlášeno. Stejně tak jsou připraveny mediální kanály, které budou především na sociální síti chrlit videjka i fotografie. Velká média jsou rovněž pozvána, ale myslím, že ta alternativní tentokrát nebudou hrát druhé housle. Protest začne najetím traktorů před ministerstvo zemědělství. Na místě zemědělci přečtou dopis požadavky a odnesou ho ministrovi. Následovat bude přesun směrem ke Strakovce a na Malostranské náměstí, kde bude od 12 hodin program pro veřejnost. Ve 3 odpoledne zazní projevy organizátorů. Za zemědělce se bude akcentovat Green Deal a zase Green Deal. Za odbory se bude mluvit o výpovědi bez udání důvodu, což je prasárna prvního kalibru. A také se bude mluvit o důchodovém věku pro náročné profese. Na pódium nevystoupí žádní politici ani kandidáti politických stran, ale organizátoři. Děkuji všem politikům napříč spektrem, kteří protest podpořili. Chtěli jsme spojování a tady ho máme. Protest má podporu zleva i zprava, ze sněmovny i mimo ní. Nikomu není lhostejný, takřka každý se k němu už vyjádřil, a nebo se ještě vyjádří, a leckdo se na něm i řádně odkopal. Zemědělský protest strhnul a ještě strhne spoustu masek. Již brzy ve vašich kinech. Znovu musím poděkovat Marku Výbornému, Petru Fialovi i Tomáši Zdechovskému. Kluci, nesklamali jste, ale popravdě jsme čekali, že se neudržíte a kváknete nějakou neuvěřitelnou pitomost, která zvedne ze židle spoustu lidí a zemědělce povzbudí ve svém odhodlání. Ale že se neudrží ani Saša Vondra a vytáhne na Zdeňka Jandejska smyšlený dopis do Ruska, to včera hnulo žlučí tolika lidem a otevřelo jim to oči, že jsem měl problém najít si čas napsat tento článek. Jinak jsem byl jako vlaštovka, pořád na drátě. Saša nám stárne, anebo je to další hřebíček do rakve jeho kandidatury. Ve straně, kde premiér pokazil, na co sáhnul, pak se mu tam ještě rozhodli, že budou kandidovat spolu s Niedermayerem a s Dechim, což bude pro spoustu voličů naprosto neskousnutelné. Sice je lídr kandidátky, ale lídra málo kdo křížkuje nahoru. Teď si ještě naběhne s ukázkovou dezinformací. No, nebude to mít v kampani jednoduchý. Prý silné Česko. Stejně tak musím poděkovat Agrární komoře a Zemědělskému svazu, že už dopředu ohlásili, jak bezzubý a symbolický bude jejich protest. To také hodně lidem otevřelo oči a řekli si, že členství není povinné a možná by to chtělo nějakou jinou organizaci, která by za ně bojovala lépe a radostněji. Chci znovu ještě jednou zopakovat, že zemědělci nejsou nepřátelé. Neblokují Prahu, aby dělali problémy obyčejným lidem, ale už prostě nemohou jinak. Stejně tak prosím všechny policisty, kteří budou mít ten den službu, aby mysleli na to, co všechno musí kvůli Green Dealu poplatit na složenkách a má být podstatně hůř. Všichni jsme na jedné lodi. Jen máme zrovna mizerného kapitána a ještě blbějšího kormidelníka. Přátelé, uvidíme se na Malostranském. Po většinu času budu v blízkosti platanu, který tam roste. Dnes se rozloučím básní, kterou pohotově napsal Marek Řezanka, kterému za to moc děkuju. Marku, pokud se potkáme na Malostranském, budu pro tebe mít talián. Na traktory. Tak dlouho se voda káže, přitom víno pije, až stát pozná na dno sražen, co je dystopie. Tak dlouho zní plno řečí, jak se žije skvěle, až ti, kteří v trusu klečí, nesnesou to déle. Tak dlouho zde vláda kálí na tým, kterým vládne, až strhne snad všechny škály. Nemá body kladné. Tak dlouho zní pohrdání vlády ke všem dole, až ti všichni vezmou na ni hrábě, když ne hole. Tak dlouho jsou jedni svatí a ti druzí bytí, až ti zbytí ostych ztratí, protože jsou v řiti. Tak dlouho prý signál stačí, až je systém chorý. Ten, kdo nechce sedbu dračí, sedá na traktory.